kde pak jsou naše velkolepé plány? Kde pak jsou, pominulo všechno záhy? Čiže jste lidičky, či já, kdo vás tu zanechá? Čiže jste lidičky, či já, kdo vás tu zanechá? Chodíte po širém světě, chodíte po širém světě, hledáte štěstí dál. Kde pak jsou naše velkolepé plány? Kde pak jsou na hřbitově zakopány? Hledejte a slyšte, pravda je jediná. Hledejte a slyšte, pravda je jediná. Bůh poslal Spasitele, Bůh poslal Spasitele, jediného Syna. Kde pak jsou naše velkolepé plány? Kde pak jsou ani náznak v kalendáři? Všichni nespějí a slaví jeho narození. Všichni nespějí a slaví jeho narození. V chudobě, bídě a lásce, v chudobě, bídě a lásce, hvězdičky vložený. Kde pak jsou naše velkolepé plány? Úsměv nebo pláč neopouští v žádné chvíli. Hledejte a slyšte, pravda je jediná. Hledejte a slyšte, pravda je jediná. A ten, kdo stále hledá, a ten, kdo stále hledá, spěchá do Betléma. Jen pár let před Ježíšovým narozením narodila se ve stejném městě v jeho zemi dívka jménem Naomi. Byla jako z růže květ, radost na ní pohledět. Bystrá byla, citlivá, pracovitá, snaživá, ale co Bůh pro tuto betlémskou dívku chtěl v zemi zvaném Izrael? Na první pohled by se zdálo, že na děťátko se jen štěstí usmívalo. Však ve chvíli velké bolesti, kdy už ji Naomi nemohla unésti, stál při ní Bůh jak pevný hrad, v něm útočiště mohla nalézat. Když byla Naomi maličká, zemřela jí matička. Otec, rybář, poctivý a spravedlivý, o Naomi se staral v každé volné chvíli. Jednoho dne však v hlubokých vodách lovit měl. Zlovu se však nevracel. Naomi osiřela a žádné příbuzné již na tomto světě neměla. Tak tato dívka, sotva 10letá, přebývala u cizích lidí po dlouhá léta. Naomi, kde jsi byla celou dobu? Vezmi čbán a dones vodu. No tak, kde jsi byla, že jsi na to zapomněla? U dědečka na louce zaběhla jsem ovce. Stále k dědečkovi utíkáš a o svoji práci nedbáš. A že tvůj dědeček to není žádné překvapení. Ať si pase svoje stáda a ovečky sám si střádá. Teto Ester, nezlobte se, voda v žbánu už se nese. Však já jí práci ukážu a volné chvíle zakážu. Co ty pořád lamentuješ a to děvče jen hubuješ? Vždyť už smutku měla dosti a lamentování jak zlosti. Vím, že život lehký nemá, já však jsem jen prostá žena. Práce, kterou dělá tu, bude jen k užitku. Její otec, když ještě žil, Naomi nějak nezaopatřil.
Mého přítele nech na pokoji. Poctivě dělal práci svoji. Život svůj si nevybral a druhým jen pomáhal. Tak už se nezlob, Lábane, i Naomi svoji práci zastane. Bude jí ale k dobru jen, že s našimi dětmi si hraje každý den. Ráda je má, to je fakt, ale i to hlídání je tak akorát. A i když nežijeme v přepichu, musí mít i trochu oddychu. Vždyť každou chvíli, kterou má, za tím starým pastýřem utíká. U něho to není žádná sláva. Bůh ví, jaké rady jí dává. Pojídá ovesnou kaší a vypráví všem o Mesiáši. Prý už brzy přijde na tuto zem a vládnou pak bude všem. Myslíš, že Bůh celá dlouhá léta právě na tuto chvíli čekal? Jednou ale jistě přijde. Dá-li Bůh, tak všechno vyjde. Jakou bolest ve své duši má, nikdo neutěší její žár. Šaty slzami jsou skropené, kdo pozvedne děvče znavené. Starý pastýř pravdu lidí zná, však málo kdo poslouchá. Ze smutku, že cesta je na dosah povídá. Starý pastýř pravdu zná, však málo kdo poslouchá. Ze smutku, že cesta je na dosah povídá. Jakou lásku duši postrádá, nikdo kolem nic jí nedává. Cestu svoji těžkou nevzdává, stále hledá slova laskavá. Najde-li to štěstí pravé, které nikdy nekončí. Starý pastýř povídá, že štěstí povídá. Starý pastýř pravdu zná, však málo kdo poslouchá. Ze smutku, že cesta je na dosah povídá. Zatím i obchodník Lévy jde po své práci. Prodává jen laciné tretky a drobné zboží. I to však u mnohých stěží se množí. Vítám tě, Naomi. Jak se máš? Kam pak s vodou pospícháš? Chodím po Betlémě křížem krážem a vousy budu mít až na zem, nežli tebe uhlídám. Vždyť už je to tolik dní. Kam pak se schováváš, Naomi? Z kříže já žádnou nehledám, jenom práce hodně mám. Strýčku Lévi, prosím vás, víte o tom, že už brzy přijde Mesiáš? Říkal dědeček, že není to jen mámení, že na nebi ukáže se znamení. Co to říkáš za divnou zprávu? Ten tvůj dědeček ti jen plete hlavu. Mesiáš přijde, to víme. Kdy to ale bude, to si nepovíme. Jaká to ale bude krása, vědět, že už přišla spása, až rozestoupí se nebe celé a odstraní pryč nepřátele. Radši doneste tě vodu, ať neutrpí žádnou škodu. Počkej nám, něco tu pro tebe mám. Kdo ví, kdy tě zas uhlídám? To jsou korálky opravdu pro mě? Takové neviděla jsem v žádném domě. Třpití se jak barva nebe. Nikdy, strýčku, nezapomenu na tebe. Ach, jak byla šťastná. Nejdřív zvěst o Mesiáši a teď dárek takové krásy. Už to bylo pro Naomi nebe celé. A co, až všichni uvidí vykupitele? Radost ale smutek střídá, i Naomi to brzy uhlídá. Jednoho dne ve volném čase utíká Naomi za starým pastýřem zase. Naomi, pojď
Počkej, kam to vykračuješ? Mám chviličku volna, co pak potřebuješ? Pojď za námi na louku, zahrajem si na chvilku. Dědečka jistě hlad už svírá, tak mu nesu kousek sýra. Ale pojďte všichni se mnou, zahrajem si na honěnou. A dědeček zase asi řekne nám o Mesiáši. Tak to nejde, milá má. A hloupý je ten, kdo ho poslouchá. Maminka doma říkala, že starému pastýři tady straší. A víš, co říkali doma naši? Že až vykupitel přijde na tento svět, určitě to nebude zrovna jemu vyprávět. Každý říká, že dědeček se pobláznil a proto se jedná pastviny uchýlil. To není pravda, dědeček určitě ví, co říká. A co když vykupitel opravdu na zem zavítá? Co to tu děláte? Pojďte si hrát. Naomi, teď už je to tak akorát. Kde jsi vzala ty korále, tak teď už máš na mále. Proto si s námi nechceš hrát a utíkáš jak falešný had. Ty jsi ty korále ukradla, tak je to. A proto před námi utíkáš. Máme to. Já, že jsem něco ukradla, vždyť bych se do země propadla. Strýček Lévy mi korále daroval a za ně ode mne nic nevzal. Jenom se ho na to zeptej a hlouposti nebreptej. Výmluvy tvoje stojí za 3. Moc dobře vím, komu ty korále patří. Zlodějka, co používá lest, za to tě ale jistě stíhne trest. Vždyť tolik křičet nebylo nutno. Víš, jak je jí teď smutno? A co když Naomi mluví pravdu? Víš, jakou budeme mít hanbu? Ne, Naomi lže a taky krade. Znáš děvče Sáru, tu, co nechodí? Tu, co tak dlouho doma marodí? Ta je nemocná už celá léta a kdo ví, co na ní ještě čeká. Ty korále jsou Sářiny, byl to její šperk jediný. Když seděli jsme u něj jednou na lavičce, říkala, že zdědila je po babičce. To Naomi teta Ester požene a zjistí, že Naomi má doma věci kradené. Naomi za svým starým pastýřem utíkala a z celého srdce se mu vyplakala. Kolik smutku bylo v její duši, to lidské srdce jen stěží vytuší. Ach, moje milá Naomi, tvůj smutek srdce nalomí. A nebuď smutná, že ti nevěří. Vždyť pomluva jak pápěří a pravda nakonec vždycky zvítězí. Proč, dědečku, je teď v Betlémě tolik lidí? To se tu snad málo vidí. I tety Ester jedni ptali se, jestli ubytuje cizince. To scházejí se z celého Izraele. Všichni, kdo zde původem patří celé. Víš přece, že král David se zde narodil
a se svým otcem a bratry tady žil. Tady ho Samuel na krále pomazal a on pak do smrti statečně panoval. Proto všichni, kteří se hlásí k Davidovu rodu, musí se zapsat dle svého původu. To náš císař Augustus vydal toto nařízení. Proto se dnes v Betlémě všechno mění. Jsou tu samé změny a zmatky. Inu, už poběžím zas zpátky. Naomi rychle domů pospíchala a ve svém srdci se trochu bála. Může potkat každou chvíli ty, co jí tolik ublížili. Utíká a nemá stání, doma však čeká jen lamentování. Tak já se Naomi tebe zastávám, po všech koutech tě hledám a ty takovou vyvedeš, že korále ukradeš. To máme za to, že všechno ti dáváme a teď zlodějku doma máme. Strýčku Lábáne, prosím vás, vyslechněte i můj hlas. A, tak tady ji máme. Kde jsi byla, se ani neptáme. Těch tvých nepřístojností už ale bylo dostí. Víš, jak se na nás dívat budou? Jak máme žít s takovou ostudou? Uděj rychle, co je třeba, dnes nedostaneš ani chleba a spát budeš dneska venku. Čekáme hosty za chvílenku. Pro své slzy, které v očích měla, skoro na práci neviděla. A když už odejít mohla ven, hned utíkala za starým pastýřem. Dědečku můj zlatý, prosím vás, neposílejte mě zpátky. Jenom dnes tu u vás přes noc budu, ať zapomenu na tu ostudu. Tak tu zůstaň na chvilinku. Ohřejem se u ohýnku. A neboj se černé noci. Bůh má všechno ve své moci. Tmavá noc sílu má, přesto Bůh vše ve své moci má. Úkol tma obléhá, z noci té hvězda nám zazáří, zazáří. Naomi, tamhle, podívej, vidíš tu hvězdu mezi všemi? Září jak oheň na celou zemí. Dědečku, to je to velké znamení, co Spasitele oznámí. Sláva Bohu na zemi a všechno všude velebí. Pokoj buď lidem dobré vůle, kéž je pro vás spásná tato chvíle. Dnes se vám narodil Spasitel Kristus Pán, do chudých jeslíček byl dán. Kousek odtud za Betlémem je opuštěný chlév. Tam určitě směřoval andělův zpěv. Pojď, Naomi, snad jenom vidím, půjdeme rychle směrem tím. Kráčeli vlčky pomalu, drželi se pospolu. V srdci jim zářil mír a teplo, jako by celé nebe na ně slétlo. Našli stáji i děťátko. Vypadalo jako obyčejné dítě. Kolem stáli i jeho rodiče. Vnitru prožili něco však tak krásného, co nelze najít u člověka žádného. Naomi sundala z krku korále. Tady máš, děťátko moje malé, z nich vzniklo tolik bolesti, že už nemohu ji unést. Neboj se, děvčátko milé, smutek už nebude pánem od této chvíle. Až tvoje korále Sára dostane, sama uvidíš, co se stane. A ty, pastýři milí, čekal si dlouhou chvíli. Věř, že v noci či ve dne Bůh nikdy neopustí své věrné. Pastýř i Naomi pak zpívali píseň a v tu chvíli je opustila všechna tíseň. To, co ve stáji tehdy prožili, celý život ve svém srdci nosili. Já nemám dary, jsem jenom starý pastýř, co čeká na zázrak.
máš ale srdce krásné a čisté, a to je tvé bohatství. Ach, to Boží narození, že zázrak, zázrak, tohle lásky stělesnění, není třeba rozpad. Čemu pak je velké mění, když tě nemá nikdo rád? Všechno v našem srdci zůstane nám na pořád. Ježíši malý, tobě jsme dali všechny své smutky, bolesti. Ježíši malý, přijmi ty dary, které už nelze unésti. Ach, to Boží narození, že zázrak, zázrak, tohle lásky stělesnění, není třeba rozpad. Čemu pak je velké mění, když tě nemá nikdo rád? Všechno v našem srdci zůstane nám na pořád. A co krásné modré korále, požehnané od samotného malého krále? Když děti přišly za námi domů, byla příležitost k tomu, aby celé kruté obvinění došlo nečekanému objasnění. Tak Naomi, teď už ti to nikdo neodpáře. Vrátíš ty korále malé Sáře? Sara je děvčetu nemocné, jen na stoličce schoulené. Pro její velké trápení vradí ty korále Naomi. Ukaž mi, kde Sára bydlí, zajdu za ní ve volné chvíli. Na žádnou chvíli nebudeme čekat. Hned teď jdeme Sáru hledat. Našli ji sedět na stoličce, smutnou a bledou jako svíce. Naomi k ní přistoupila a s milými slovy k ní promluvila. Prožila jsem, Sáro, něco překrásného. Viděla jsem Spasitele našeho. On o tobě věděl a dobře tě znal. Po své matičce Marii mi tvé korále zpátky dal. Řekla mi, až tvoje korále Sára dostane, sama uvidíš, co se stane. Má milá Naomi, je to pravda, či jen zdá se mi? Vždyť je tak krásně na zemi. Pro tento zázrak, co se stal, pověz mi, kdo je ten malý král? Je to náš vykupitel, Mesiáš. Anděl to oznámil jak věrná stráž. Když dědeček o něm vyprávěl, každý ho jen za blázna měl. Těmi korály musela matka moje zaplatit Salinkovi, sec nedá pokoje. Ten je pak prodal jednomu obchodníkovi. Já vím, to je strýček Lévy, ten o tom ale nic neví. Ty korále jsem do sličky malého krále vložila, pak naděje v mém srdci zcela ožila. Kdo bolest má a smutku ještě více, nebojte se ho položit do jesliček. Vždyť Bůh, i když zcela malý, nikdy neopouští ty, co mu vše odevzdali. Neslavíme všichni Boží narození, ten plán Boha Otce v jesle položený. Dnes slavíme všichni Boží narození, ten zázrak, co stal se na této zemi. Vždyť Vánocu patří to, že máš
děkujeme farnímu společenství za krásnou vánoční hru. Když hráli Cyrila Metoděje v tomto roce, tak bylo 12 repríz. Nevím, kolik bude tady repríz, ale určitě se těšíme na další divadlo, ale toto bylo krásné, děkujeme. A pěkný den, pěkného svatého Štěpána s Pánem Bohem.